Dobrý den, dámy a pánové, já vás dorazím. Takže měli jsme tady energetiku z různých aspektů, z různých úhlů pohledu a já se pokusím udělat jednu takovou drobnou odbočku energetiku a zemědělství České republiky. Základním principem zemědělství je skutečně akumulace a transformace energie slunečního záření jako základní princip, který se v zemědělství využívá skutečně už od vzniku zemědělství jako oboru. Zemědělství je zároveň nejdůležitější ekonomickou činností na venkově a když se podíváme na to, co se ze zemědělstvím České republiky stalo za posledních 24 let, tak je to naprostá katastrofa, protože když si to jenom dokumentujeme na pár číslech nebo na nějakých grafech, tak to vypadá takhle. Zemědělská půda nám tady klesla na 4229 hektarů. Takhle to vypadá s ornou půdou. No a ze zemědělství odešlo podle staré metodiky 800 tisíc lidí. Jsme měli v roce 89, v současné době máme 100 tisíc lidí zaměstnaných v zemědělství. V zemědělství máme 42 198 podniků fyzických osob a 3466 podniků právnických osob. My se tady vlastně zabýváme tím, že se snažíme z toho našeho takzvaného elementárního prostoru, kde zemědělci pracují, dostat maximum. No a aby jsme to zvládli, tak k tomu nutně potřebujeme v podstatě dva druhy procesů. Ten proces, kde akumulujeme organickou hmotu, kde zvyšujeme objem těch migrujících prvků z minerálního komplexu přes fotosyntézu do rostlin, přes zvířata a zpátky zase po ukončení života zvířat po sklizni rostlinných zbytků zase to vracíme zpátky do půdy. A potom endoenergetické, kdy se snažíme právě z těchto prvků toho zemědělství tu energii zase získat. A to jsou ty exogenní procesy, dýchání, resyntéza, oxidace, mineralizace a tak dále. Takhle vypadá graf, který vypracovali kolegové Wageningen v Holandsku. To je ta prognoza do roku 20, kde vidíte vpravo nahoře právě obnovitelné zdroje energie. A dost velkou položku tam právě činí biomasa, která nás významně v zemědělství zajímá, to je ta zelená plocha. Celosvětově to vypadá velmi dobře, to znamená, my bychom byli schopni ze zemědělství v podstatě tu energii lidem dát, jenom najít ten správný způsob, jak ji přeměnit. Protože biomasa má tu obrovskou výhodu, že my tu energii využíváme v době, kdy ji potřebujeme. Ona nám ta biomasa naroste a my si potom vlastně jako biomasu můžeme uskladnit. A dokonce nám každý rok třeba v té hmotě přirůstá. A jak to vypadá, to jsem se tady snažil stručně vyjádřit. Jak to vypadá v České republice, tak tady jsem vytáhnul tabulku z CZ Biomu, je to starší, ale neustále to platí. A myslím si, že produkce biomasy a energie z ní je poměrně rozumný objem v tom energetickém mixu a když uvážíme, že jsme začali s těmi moderními bioplynovými stanicemi někdy v roce 2004-2005 a v současné době jich máme v provozu 482 zemědělského typu a zhruba stovku těch ostatních, tak si myslím, že je to docela významné. Když to zazněla tady taková diskuze ohledně fotovoltaiky. Byla doba, kdy jsem jich několik počítal pro zemědělské podniky a musím říct, že i přesto, že je řada kritiků na fotovoltaiku, tak transformace energie slunečního záření přímou metodou při 20% účinnosti není až tak špatná. To české provedení na zemědělské půdě je dost dramatické, ale musíme si být vědomi jedné věci. Viděli jste předchozí grafy, kdy nám ubylo přes 500 000 hektarů a z orné půdy 800 000 hektarů.
A ta fotovoltaika, která byla postavena na zemědělské půdě, zabírá pouze 3400 hektarů. Takže to je zanedbatelné. Jo? Přesto souhlasím s tím, aby fotovoltaika byla na každé dobře umístěné střeše a nebyla na zemědělské půdě. Centimetr zemědělské půdy se tvoří 1000 let. Tím je to dáno. V této tabulce jsem zase se snažil vám tady ozřejmit, kde máme ty zdroje z hlediska té zemědělské produkce. Takže vidíte sami, že poměrně velká rozloha může přicházet na energii z biomasy a v loni jsme deklarovali oficiálně, že 1 160 000 hektarů po tom, co nám ubyla zvířata velmi výrazným způsobem, jsme schopni na tu energetiku věnovat. A když si vezmete, že jedna megawatta výkonu bioplynové stanice potřebuje tak 400-450 hektarů, tak z 1 160 000 hektarů už máme velmi slušný výkon. A je to decentrální zdroj, který pracuje 8300 hodin ročně, takže v porovnání s větrnou energetikou nebo s fotovoltaikou je to významný stabilizační zdroj energie v té dané lokalitě. No a vrátím se k tomu progresivnímu vývoji krajinného prostoru. Víte, my v zemědělství jsme ještě omezení spoustou různých zákonných opatření. Po tom, co jsme přistoupili do Evropské unie, máme tady 18 opatření a nařízení takzvaného cross compliance. Máme tady 11 nařízení a systému hospodaření na půdě v správné zemědělské praxi. Takže když to vemu úplně dohromady, máme tady 67 omezujících způsobů, které omezují zemědělskou výrobu ve vztahu k agroenviropatření a tak dále. A ta výroba elektrické energie a tepla v zemědělství znamená, že můžeme skutečně velmi efektivně ten krajinný prostor využít. A je to z toho důvodu, že už nám chybí ta zvířata, kdy skot třeba u dojnic 1 235 000 kusů, dneska máme 350 000 kusů. Měli jsme 6 milionů 400 000 kusů prasat, máme 1 760 000 kusů prasat. Za stejné období Dánové z 5 milionů 400 000 mají 13 milionů 200 000. To se taky promítá na tom grafu, který jste předtím viděli, že oni jdou vlastně se spotřebou energií dolů, ale s výrobou nahoru. To je to přesně, co my potřebujeme. My k tomu ještě potřebujeme, abychom ten krajinný prostor zvládli, potřebujeme právě dostatek humusu v půdě. A když si vezmete, co se děje se slámou, že se zbalí a prodá se do Rakouska, nebo se vyrobí pelety a ty se prodají, tak je to dost drsná katastrofa i z hlediska energetického. Máme tady ještě jeden problém. Máme tady problém ten, že podle všech prognóz v roce 2050 tady bude 9 miliard lidí. A zemědělství v té době potřebuje vyrábět dvojnásobek potravin nebo surovin pro výrobu potravin. A to je další konflikt, který v tom konečném uvažování musí vést k tomu, že se musíme rozhodnout, kolik můžeme toho prostoru věnovat na potraviny a kolik musíme nebo můžeme věnovat na tu energii. A narážíme na další konflikt, protože když to vemu z pohledu dnešní ekonomiky, tak ta výroba elektrické energie v bioplynové stanici je ekonomicky daleko výhodnější, než chovat ty krávy na mlíko nebo ty prasata na maso. A to je velmi vážný konflikt, protože kdo uvažuje v tom krátkodobém horizontu, tak se musí rozhodnout vždycky pro tu bioplynovou stanici a vyrábět tu elektriku. Takže pro nás je rozhodující velmi rychle udělat to rozhodnutí a nepodlehnout té panice, jaká nastala v roce 2010 u těch fotovoltaik, protože v podstatě každý podnik, který má dostatečnou živočišnou výrobu, tak by si měl pořídit bioplynovou stanici ne jako hlavní jaksi ekonomický potenciál svého podniku, ale nadstavbu toho, co mám. No a tady jsem vám dal jeden graf. Vidíte výrobu a spotřebu pelet. V České republice se spotřebuje jenom třetina a dvě třetiny se vyvezou.
A je to něco podobného, jak jste před chvíli slyšeli v tom energetickém plánu, kdy v roce 2040, ať je to jak chce, se počítá s vývozem minimálně 6,5% elektrické energie. Pro nás je nejdůležitější a pro zemědělce absolutně nejdůležitější trvalá udržitelnost. A v tomto ráno trvalá udržitelnost jak zemědělství, tak i existence lidstva. Děkuji za pozornost.